Tady čau čau lidi, vítá, jsme Niko u dalších map od fanoušků a pokud byste mi chtěli taky mapu udělat a zaslat, tak není nic jednoduššího, než ji poslat na můj e-mail miniko66@email.cz, máte to na vašich obrazovkách a já si myslím, že se můžeme rovnou pustit do tady té mapy. Takže tady se můžeme předpokládejme, že vyspat, já nebudu nic riskovat a vyspíme se tady. Oh ne, jak to, že já nemůžu time? Aha, dobře. Mi tam chyběla mezírka, no to jsem úplně zapomněl. No a my se na to teda podíváme, takže wow, tady toho je docela dost, takže šípy, ty dám asi sem. Hrunáty. To je zvláštní, to by mě zajímalo docela, co to je. Bylo asi nějaký peníze, to vypadalo jako starý. Tady máme nějaký začátečnický armory. Wow. A začátečnický luk. Dobře, takže tohle to si na sebe nasadíme. Pěkný, tuhle čestku samozřejmě otevřít nemůžem. A jdem dál. Tady na nás čeká krásná příroda venku. A tady máme čestku opět, kde jsou nějaký penízky. Tohle jídlo. Jablíčka tady ještě jsou. A vesničan. Jo. U tebe si můžeme dokupovat šípy, když je to enchantovaný, tak můžeme taky, výborně. Paráda. A jo. Hele. Ne, počkej, jak to, že já si to nemůžu vzít? Jak to, že, ne? Hele, tady ještě něco, výborně, takže máme i meč, dobrý meč dokonce. A tady z toho to jdem všechno sebrat. Tak, čestku ještě máme, výborně. Sice nevím, jestli jsme to tak měli udělat, ale aspoň máme hodně jídla. Ten jeden penízek jsme asi... Jo, ještě tady by mohl... Ne, není, škoda. Ten jeden penízek nám spadnul asi takhle mimo dům, takže se tam jdem podívat, jestli to není někde tady. Že by se to dalo jako... Jo, tady je mrkev. Ale ten je tam asi někde zabuknutý totálně vevnitř. Jo, už jsme ho dostali, jo. Před chvilkou jsme měli 15, teď máme 16. Tak jo. Jdeme se teda podívat, co na nás tady čeká. Možná, že si dokoupíme nějaký... Hele, co je tady? Jo, to jsem si ještě nepřečet. Ahoj, tak jak jsi se vyspal? Já dobře, a měl bys dnes dojít do města a tam koupit nějaké věci. Tak jo, tak asi snad nebude ani nutný kupovat šípy, nebo tak koupíme jednou. Koupíme jich jednou, ať máme ještě malinko víc. Doufejme, že nebude mít nějaký problém s náma potom a jdeme se teda podívat do města. Tamhle vidím něco v dálce, jo, aha, to byla ovce, no, tak to asi není to, co jsem myslel. O ovci tady asi úplně nepůjde. Jo, tady máme zase další ovce, spoustu ovcí, ale jo, hele, tam bylo seno. Možná, že bychom mohli, jo, o obtížnosti tam nebylo ani slovo. Z čehož tak nějak usuzuju, že když tam bylo tolik toho jídla, hele, tady máme pressure plate. Jo. Jorky, stejně nás neumlčíte. Čtvrtina z vesnice to ví, že je králová se z křetů. Vy podívaný voják, buď sticha, ty už nic neřekneš. Skoř v pekle. Zastřel vojáky a vem si jejich brnění a osvoboď Jorkyho. Okej, jo, teď se nám tady napsali znova. Jorky bude, jasně. Takže tady to bude chtít malinko akcičku. Stealth mod, aktivujem. Připlížíme si taky ze zádu. Počkej, tady to není ještě úplně dobrý. Nejlepší to bude asi tamhle z té strany. A to je úplně pěkný, jak tady je ten strom, jo, to se mi strašně líbí, jak to je jako... Takže takhle. Jo, tak dojdi. Jorky, děkuji. Rozvážu se sám. Dojdi do vesnice za Kolkinem a všemu řekni. Druhý úkol, dojít za Kolkinem a všemu říct, jo. Popravdě já bych řekl, tak tahle mapa je fakt superová, jo. On spadnul, já si to teda nebudu brát, jakože to jsme asi neměli. A on spadnul, jo, jasně. To bylo udělané, takže vlastně spadnul na to, aktivoval to, tyjo, wow. Musím říct, že tady ta mapa je zase úplně perfektně zpracovaná a fakt jako pecka. Musíme se asi najíst, jasně mrkev. Jakož ten hunger bar malinko jako dochází,
No a my se teda blížíme do vesnice nejspíš. Není to teda úplně jistý. Nevíme přesně, že jo. Hele, co tady je? Vypadá na nějaký stan. A hele, vypadá jako ten ork nejspíš. Důstojnické brnění. Toto brnění je dost silné. No tak to je paráda. To je paráda. Důstojnické boty. Jak vypadají? Vypadají velmi dobře. Wow. Mapa 01. Ne, 0 jenom. A důstojnický meč. Tento meč je celý od krve, ale zlato je docela dobrý. 11, 12. Jo. Já si je nechám takhle obě k dispozici, ale tohle určitě vyměníme. A můžeme pokračovat. Tady vidíme mapu. Wow. Tady máme vlastně. Jo, jasně, mapu až k vesnici. Skvělý, skvělý, skvělý. Takže můžeme pokračovat. A tady se nám objevuje. Výborně. Tady se nám objevuje nějaký hrad. A jo, takže tady je asi vchod. Dobře. Otevřít bránu. Hustý, on nás to prtne. Heh. To je dobrý, to je dobrý. Takže, tady asi se pustíme do něčeho teda. Do něčeho se pustíme. Ovšem nevím, kam přesně máme jít. Jo, Tolkien. Tak jsme tě našli. Uviděl jsem Yorkyho, jak ho chtěli vojáci zabít. Vojáky jsem zabil a prý král vládne skřetům. Kolkin, ano, to vím. A mám pro tebe úkol. Musíš krále zabít, až ho zabiješ, dojdi za statkářem a on ti řekne více. Můžu ti prozradit jen v tom, že před branami jsou vojáci. Tam tudy se nedostaneš, ale mám nápad. Jsi pod hradem. Jo, král si pod hradem postavil únikovou cestu, víc ti nepomůžu, ale Tony by to mohl vědět. Třetí úkol, zabít krále, dojít ke statkáři za Tonym. Výborně. Asi bych ho úplně vykrádat nemusel, ale tak člověk nikdy neví, že jo, co ty prodáváš. Jasně, chleba. Tak to si jeden chleba koupíme asi. Nevím, jestli to mám úplně utrácet, ono toho jídla moc nemáme, takže by se to mohlo hodit. A takže se pustíme do hledání. Pustíme se do hledání. Ne, sem jít asi nemáme. Já si budu nechávat otevřený ty dveře, jakož to nám bude pomáhat při hledání. Tony. Výborně. Tak, Tony. No dobře, vím, kde je ta cesta. Taková divná cesta. Když se dostaneš do hradu, tam cesta vede do takové malé místnosti. Měl bys vědět, že za posledních 10 dní král udělal z vojáků takovéhle obludy. Jo, a mám pro tebe jeden malý dům. Nic moc, ale na nějakou dobu se hodí. V té truhle je od něj klíč. Čtvrtý úkol. Najít rozpadlý dům a zabít krále. Výborně. Takže tady máme další. Je. Jsem si zrovna stoupat nemusel. Stejky, jídlo, semínka. Nevím, jak využijem, ale klíč od domu 8. Výborně. Takže najdem dům 8. Snad to tady bude někde popsaný. To zrovna moc rozpadle nevypadá, jak on říkal. Není to tohle? Není to tohle? Farmář Joe. Tak to se podíváme. Hele, Joe. Vážně, pane bože, jak jsi to dokázal? Jo, sem jsme chodit neměli. Sem jsme chodit neměli, to ten chat vůbec nechtěl té pomoc. To se udělal blbost. Musíme se řídit toho příběhu, jo, abych to úplně neskazil. Takže to jste si teďka neměli přesně přečíst. Můžu sem? Asi jo. Asi jo. Asi jo, asi jo. Já teda nevím, jaký dům přesně to je, takže budeme muset malinko hledat. Budeme muset malinko hledat. Ten vchod jsem teda totálně neviděl. Jo, ono je to tady schovaný takhle. No, je to teda pěkný, já to tady vykrádat úplně nebudu. Jo, jde. Jsou ty vojáci, jak o nich mluvil. Musí tady být někde ten dům, ne? To je nějaká zbrojírna, taky pěkně udělaný. A ten
dům rozpadl, jako nevím přesně, který to je. Tak budeme muset ještě chvilku asi hledat. Budeme muset hledat, a já teda nevím, jako, který by to zrovna měl být. Asi Kolkin, tam jsme byli. Tady je co? To bude nějaká hospoda, asi. Odhaduju. Tady, hej, ty jsi někdo. Mark? Dobře, tak tebe zrovna nehledáme. Tohle taky ne. Já bych se jako někde zabydlel docela rád, jo, ale ono ten dům asi nenajdem. Není to tohle? Ne, tady jsme už byli, to je Tony. Tady to je, jo, tak tady to je, výborně. Takže klíč od domu máme. Teďka nevím, jak se dostaneme ven. Jakož, klíče vlastně jenom... klíče jenom, že jo, vlastně zvenčí. Tak já udělám takovou vychytávku tady. Já vyupgradeuju tady ten dům. Jo, a udělám to takhle. Aby jsme se mohli nějak dostat ven. A je to. Tak. Jako malinko to vypadá divně, ale nic hroznýho. Ještě se jdem podívat tady, jestli tady třeba něco náhodou není. Ale asi ne, to je jenom normální pole nejspíš. Sníme tohle. Jo, to si říkám, že jsme si to mohli opít, když jsme měli už to dřevo, no to je jedno. Jdem se teda podívat, co pak máme tady. Jdem se podívat k těm vojákům. Předpokládejme, že... mám je zabít? Ne, jak to přesně bylo v tom úkolu. Rozpadý dům a zabít. Jo. Tak nic, tak já jako... projdu. No. A můžeme tady asi pokračovat dál. Jo, ten blok jsme asi ani nemuseli brát. A pokračujeme teda dál, otevírat tu bránu nebudem, protože by nás to hodilo zase někam jinam. A pokračujeme teda v tom, omlouvám se, jestli jsem něco udělal špatně, jo, jestli jsem třeba něco přehlíd, ale fakt jako nevím, jak jinak by se to mělo udělat. Takže, tady to si asi otevřeme, podíváme se, co tady je schovaný. Předpokládejme, že nějaký klíč, co by se tam měl asi dát. Jo, tady si vylezem také nahoru. Knížka. Co tam je napsané? Aha. Dobře. Tak to už se asi nedozvíme, co v tom bylo napsané. No, tak tady asi moc toho není. To je jenom jako dekorace, bych řekl. V té knize možná něco mohlo být, no, ale tu jsme nejspíš přišli. Tak co se dá dělat? Otevřít. Tak, to jsi ty. Jo, počkej! Ten, který mě má zabít, tak pojď a dělej vojáky do něj. Tak počkej, musíme... Cože, to si děláte srandu, ne? Já mám zabít tady toho... To se nedá. Musíme si ho nějak... Jo! Dobrý. Tyjo, tak to jsem se tak... To jsem asi něco... No, tak jsme tady, no. Dopis tady máme, já jsem to hodil na zem, no dobře, co se dá dělat. Dopis, den, ještě tady něco bylo, pán světla, proměna, to bylo asi, wow, to je knih. Toto je můj deník, stejně vím, že umřu i s tím počítám, ale... No, to si přečtem. Jestli si myslí, že jsou nesmrtelní, ale tak to není. Všichni máme jeden život, který si máme prožít, takže za tu dobu udělám vše, abych dobro zničil. Ti, kdo se snaží, zlo se stává počase stejně zlým. Nevím kdy a kde mě ten záhadný chlap dostane, ale vím, že je odtud, vládce. Wow. Tak to bylo asi o nás. Já se podívám, jestli tady není třeba ještě něco zajímavého. Dirt, to ne. Jo, tak tohle si můžete již tak přečíst, jestli chcete. Den. To jsme už četli. Proměna. Pořád nemohu magii pohotit. Zajímavý. A... To je zajímavý tady, to celkem pěkně udělaný. Ještě se můžeme vrátit zpátky. A podívat se, co tady v tom hradě je.
Jo, je to fakt jako promakaný, jo, že tady je prostě spoustu místností. Fakt jako pěkně je to postavený, co je tady? Jo, jasně, jasně, jasně. Pěkný to tady je, no. Jo, tady je ta knížka. Co to bylo? Dopis. Si to tam podívat aspoň. Jo. Celkem dlouhý. A... Ale ne. Jsem si myslel, že by se nás zabil. Jo, to vypadá jako kdyby... Jasně, ten trůn. Trůnní sál, jasný, jasný. No, myslím, že to byla pěkná tady ta mapa. A my se jdeme teda podívat na další mapu. Tak jo, máme tady další mapu a tady máme asi začátek. Nejspíš. Zkusím si sem stoupnout. Ahoj, Minikl. Tuto mapu vytvořil Nor Kvačik. Omlouvám se, jestli jsem to teda přečet špatně. Ťukni do tlačítka pro pravidla. Emeraldy jsou tvoje body. Pravidla. Neníž bloky, hraj na Peaceful, rozbíjej emeraldy a neníž ostatní bloky. Jasně, jasně. Takže Peaceful, máme Peaceful, výborně. Krumpáč, dobře. A jo, tady jezdí ten pořád dokola, OK. Vyspí se, začíná první čas, hledej páčku a emerald, velmi, hodně štěstí, bylo štěstí. Tohle máme asi vytěžit, že jo? Nejspíš. A ak nemáš den, ťukni do tlačítka, daj si krumpáč do čestky, aby si ho nestratil. Já si tam dám asi i ten emerald, abych ho nestratil. Time set 20 tisíc. Tak, jdem se vyspat. A máme teda najít. A máme teda najít. Co máme najít? Hledej páčku a emerald. Hodně štěstí, dobře. Tak to budeme hledat celkem dlouho. No to budeme hledat hodně dlouho. Jo, takže páčku máme. A emerald by tu taky jeden měl být. Jestli tím teda nebyl myšlený už tam ten, co jsme vytěžili. Vypadá to spíš, že jo. Ale já si to stejně radši projdu, aby jsme to tady nezapomněli zbytečně, když tak. Vypadá to asi, vypadá to fakt asi, že to byl on a jo, ne, tak ne. Ne, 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 já si to ještě projdu teda až do konce. Fakt, aby jsme něco nenechali tady. A může mít, já si ten emerald, tenhle ten radši vezmu sebou, protože o tom tam nic nebylo, že bych ho tady měl nechávat. A můžeme teda jít dál, takže tady si to otevřem. A otázky. Jasně. Dobře, dobře, dobře. Takže otázky. Jasně, tady máme jedna a dva. Pozor, když zomereš. Jdeš do postele, jasně, jasně. Tak jo, jdem si to teda podívat. Kolko máš emeraldů? Dva. Jo, dobrý, máme dva. Už jsem se tak, jako jestli jsem třeba neodpověděl špatně. Naštěstí, jo. Další otázka. Nezabudni na tlačítko, jasně. Ten emerald bychom mohli stěžit, že jo? Sakra, jsem si měl vzít ten grumpáč sebou. To je blbý, tohleto. Jsme mohli pěkně vytěžit, že jo? No, tak co se dá dělat? Nebo když se zabijem, když bych se zabil, tak bych si to mohl vzít sebou, že jo? Ale tu přijdeme zase o ty emeraldy, jasný, jasný, jasný. Jo, vím, jak to uděláme. Vím, jak to uděláme. Tady dáme něco, co si myslím, že je dost nepravděpodobný a ještě v tom budu plavat, abych se zabil. Tak, dobře. Tak, teď jsme se rešplnuli tady. Vezmeme si tohle a běžíme tam. Doufám, že jsem to neudělal teďka kvůli tomu špatně. Tady to bylo dva. Že jo? Jo, to bylo dva. Tyhle emeraldy si tady vezmeme, jestli na nás tady zůstali, výborně. Takže teďka máme tři a máme čtyři. Tak a před každou otázkou to budeme muset asi... No, těžko říct, budeme muset prostě odpovědět dobře. Co všechno natáčíš? Je. Ne. Tohle je špatná otázka, tohle to je špatná otázka, protože já nevím, jak je tahle mapa stará. Jelikož Metin, Minecraft a Metin 2, nebo Minecraft. A já nevím fakt, z jaký doby je tady ta mapa, jelikož mě ty mapy chvilku ležej, teda než je samozřejmě natočím. Já bych si dovolil říct, že to bude tohle, jo, ale fakt si nejsem jistý, tak doufejme.
Doufejme, jakož Matty ničeho už teďka netočím. A je to dobře teda. Je to dobře. Zase si tady vytěžíme emeraldy. Tak. A pokračujeme v otázce. Aký metin podle tebe hrám? Wow. Tak tohle je těžký. Tohle je těžký, proto asi tady... bohužel mi nezbývá nic jiného, než to sem hodit. A prostě... Tipnout. Zkusíme Atome, jakož tam hraje jako hodně lidí, tak zkusíme, když tak to bude špatně, no. Je to špatně. Je to špatně, tak si to projdeme teda celý znova. Tady to bylo 2. Teďka budeme muset teda počkat, až nás to vždycky vyhýluje, jelikož jinak bychom uhořili úplně. Tady to bylo Minecraft a Metin. No, teďka si chvilku počkáme. A zkusíme teda Quadcore, jo, Quadcore by to mohl být určitě. No, uvidíme. Počkám, až budu mít tak aspoň jedno, když bude chybět. No, takhle to zkusíme. To snad už přežijem. No, docela natěsno. Jo, a už tady máme zase ty věci. Wow. Budeme si to moc muset projít hodněkrát, jo, aby jsme si vlastně ujistili, že to dáme, že jo. Tohle si tady zase necháme, protože vlastně když to dám, že jo, tak já vlastně, já nevím, jestli to je udělaný tak, že když umřu s věcma, tak mi zůstanou nebo ne, a já to nechci riskovat, že jo. Takže zkusíme ten quadcore. Jo, je to dobře. Je to dobře, vidí hore. Jo, takže my si vezmeme ty věci. Já se tam omlouvám, že to tady takhle zničím, jo. Řekněme, že checkpoint, jo. Řekněme, že checkpoint. Tak jo, můžeme pokračovat. Dáme teda ten quadcore teďka. Je to dobře, jo, tady nám zůstalo hodně málo. Tady si vytěžíme náš emeraldík. Všich máme 7, skvělý. A jdem teda nahoru, teďka hlavně nesmím spadnout, protože jestli spadnu, tak prostě umřu. A keď spadneš, vrať se na začátek. Jako, asi úplně na začátek, dobře. A tak to nespadne, to je v pohodě tady to. I když vždycky, když si tohle to říkám, tak tam bude nějaký chyták. Ale to asi ne. Dobrý, tak jo. Začneme teda tady. Zopakujem, tuto mapu vytvořil Norekvačik. Prosím, pochval ma vo videu, dobře, chválím tě. Ale ne, je to na tobě. Úspěšně si dohrál moji mapu, jo, paráda. Ak 6. Ak... Jasně, takhle to začíná. Zleva doprava. Čtěte, jo, vždycky. Kolko máš emeraldů? Ak 6 si borec, ak méně než 6 si lamer, ak méně než 3, tak rychle uteč. Dobře. Jo, já už to chápu. My jsme tak dobrý, že to tam na té stupnici ani není tady, jo. Česka prázdná a to je ta všechno tady z té mapy. Jo, to je paráda, že mám víc bodů, než je vůbec možný v bodování, jo. To já nevím, jak jsem udělal. Každopádně si myslím, že můžeme podívat hnedka na další mapu. Tak jo, máme tady další mapu a dneska už poslední a máme tady hnedka cedulku, takže to jdem přečíst. Klikej na všechny tlačítka, dobře, to bylo takový jakože předvídatelný, time set 20 000, pro jistotu zase se vyspím, aha, my nemáme permice na to, dobře, tak teďka se už vyspat můžem, jak to, že se nemůžu vyspat, jo, můžu. Já si na to pořád nemůžu zvyknout, ale prostě když jsem daleko od postele, tak spát nemůžu, že jo. Takže tohle zkusíme, jo. Ahoj, vítám tě na mé mapě, doufám, že si ji užiješ, autor jo, XD123, pravidla neníž bloky, jen když ti to přikážu, hraj na míru milovnou, nepodvádí, což je ta v češtině, v angličtině peaceful, když tak si dej timeset 18 000, co se stalo, začalo to tak, že jsi se zařídil, zřítil z vesmíru kvůli neurokům, ale máš pevnou loď, takže se nerozmázl. Výborně, takže my jsme vlastně přiletěli z vesmíru, vem si vybavení a uteč nějaké otřesy, ok? Vybavení,
řekněme, že tohle je naše vybavení, takže bereme vybavení. Počkej, jak to, že tohle, jo, výborně. Máme vybavení a jdeme teda. Řekněme, že tohle to jsou jako vybavení, co si můžeme nasadit, jestli jsem to dobře pochopil, a znič to. Cože, jak to mám zničit, jak se mám dostat ven, zkusíme, jo, takhle, znič tohle. Jasně, jdeme. Akce, tohle to tady zahodíme, tohle. Utíkej za loď, se podívat, co to bylo za otřesy. Co to je? Rychle pospěš. Si musíš utéct rychle za tu loď, když jsou tu neuroci. Jo, to je jasný, to jsou nějaký vymyšlený, už to chápu teďka. A to je hustý tady ta loď teda, co je tady napsaný. Není čas, jdi je hned zničit, ať už to skončí. Nich bouchej, ať se zničí. Jasně. Můžeme vylíst nějak nahoru? Jo, už to chápu asi. My půjdeme až úplně sem. Nebo můžeme, jo, dokonce když bychom šli sem. To ti to ale trvalo, rychle skákej. Jo, takže jdem skákat. Jo, takhle, jasně, už to chápu. Takže skáčem tady začínáme na těch emeraldech oblíbených. A ne, tady jsem to skočil úplně blbě. Ne, zase. Tak, hop. Ne. Tak pojď, teďka už to dáme. Výborně. Nevím, jestli jedna z těch stran je blíž, měl bych se asi na to pořádně podívat. Dobře, jdem tady, ne. Oni jsou stejně daleko, prostě chci tuhle. Dobře, tak dál. Tak dál. Jo, s rozeběhem. Přesně to je to, co jsme se po nás chtělo. Zazem tady na tu raketu, možná to je raketa. Jo, pojď. Podívej se na lodě. Pěkné, že? Co tu jako děláš? Říkal jsem rychle. Jo, pěkný lodě. Jdem teda vyšplhat nahoru. Můžeme si přitom prohlížet, i když to já radši riskovat nebudu, protože vím, že bych spadnul. No, ne. Jo, jsme tady, výborně. A z toho máme, jo, wow. To bylo zajímavý tady ten skok teda, to fakt, že jo. Time set 18 000, trochu padání, trh se do vody, nejdřív se tady vyspíme. Aby jsme měli jistotu. A jo, počkat, jak trh se do vody? My musíme random vyzkoušet, kde je voda, no dobře. To nevyšlo. Už jsme bez skafandru, nebo co to bylo. Tady to je taky láva, skvěle. Aspoň si musíme pamatovat, kde už jsme byli a kde ne. Tady jsme taky byli. Tak, a takže chybí poslední. Jo, je to ono. Skvělý. Au, dobře. Jo, tady to pokračuje. Já si radši nechám zregenerovat ty HPčka, protože jak se tak znám, tak kdybych skočil vedle, tak by to bylo hodně špatný. No, tady to fakt je jako takový úplně všechno rozmácený, zničený. Jo, aha. To bylo asi špatně, že jsem se dostal až sem, nebo možná kdybych i takhle klesal, to já teďka musím říct, že nevidím totálně nic. Tak rozsvítíme, počkej, nebo, aha, vše jde udělat, menší nápověda na konci, používej shift. Jo, jasný, to bylo, že vše jde udělat, jasně, to chápu. Tak, skvělý. A je to. Tady si musíme zase dát timeset 20 000, i když ono vlastně tady to bude, že jo, timeset 18 000, dobře, checkpoint. Tak, vyspíme se tady, paráda. Dobře, a co na nás tady čeká? Jo, další parkour, to je ten, co jsme viděli odtamtud. Já jsem chtěl jít rovnou tady na to. A právě jsem nevěděl, jestli mám jít tady na to nejdřív, nebo až pak. Že jo, jsem vlastně, ne. Jsem si myslel, že můžem na to jít hnedka, ale nemůžem. My jsme si to museli ještě projít přes tamto. Tak, ono tady u těch kaktusů je to takový
blbý, že vás to prostě žene, abyste běželi rychle. A to právě je blbý, že jo. No, to asi chvilku ještě potrvá tady to, než to uděláme. Když na to tak ale koukám, tak jako můžeme tady v klidu takhle. Pohoda. Že se nám vlastně nic nestane, jo, na ten peaceful na tom. Ale je to teda nepříjemný to poslouchat, no. Ty zvuky a všechno. To nevím, nevím jak to je možný. Ale prostě já vždycky spadnu tady na tom, vždycky zatím. Teďka už to prostě otočím a už nespadnu. Teď už to prostě dám. Tady ten je zakletej, hele. Vidíte to? Prostě ne, tam nejde skočit. Tam nejde skočit. Tak jo, teď už to prostě dám, jo. Teď to prostě dám. Ne, ne. Buď to prostě neskočí vůbec, anebo to skočí hrozně moc. Já nevím. Všechny kaktusy dá... Ne, víte jak to udělám? Takhle. A je to. Easy. dobře. Tak ne. Tak ne. To vezmeme takhle, teďka už jsme profíci, takže se tady nebudem zabývat s nějakýma blbostma. Tak tohle jsem nedal. Jo, já už vím. My si musíme vždycky načasovat ten okamžik, kdy nás tam to nehytne. Jo. A teď už by to mělo být celkem v klidu, tak uvidíme. Celkem v klidu by to mohlo být. Ne, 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 ne. Už jsme byli tak daleko a já zase spadnu. Zase jsem spadnul. Oh, dobře, tak se pustíme do těch kaktusů, otravných. Nesnáším kaktusy. Nesnáším kaktusy, fakt že jo. Po tady tom nesnáším kaktusy. Pojď, pojď, pojď. Už to dáme. My se nevzdáme. Jo, je to tam. Je to tam. A emeraldy nesnáším taky, jestli teďka spadnu. A ono to je jako prostě hrozně lehký tady ty emeraldy, jo? Ale já prostě jsem takový... Iron Sword. Dobře, vypadá to, že asi přichází akční scénka. Final boss. Tak, je dobrý, že tady jsou ty plameny, že se když tak bude moc zabít, kdybych spadnul. Není čas je hned zničit, ať už to skončí. Doopravdy do nich bouchej, ať se zničí. Dobře. Jo, jasně, takhle. Jo, jo, jo. Bum, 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 bum. Těžký final fight a teďka, stealth mod, jo. Znič kapitána a pak skoč do díry. Teďka, hele, teďka takhle jdu a on se otočí už. A já jsem schovaný. Teď mu je podezřelý, jo, že tady nikdo není. Ale má plný ruce práce, takže já takhle. A zabili jsme ho, OK. Takže tady skáčem do díry. Já jsem tady schválně, samozřejmě skočil také jako do toho písku, abychom se nejdřív podívali, kde to jsme. Tak máme tady, konec. Doufám, že se ti mapa líbila. A prosím, ohodnoť mou mapu. V kreativu si jdi podívat na stavby a to do jo. XD123. OK, takže se tam podívat game mod, game mode 1. Co je? Ale ne. Každý se přece překlepne. Se přece moc nestalo. Ale jo, tyjo, jako je to pěkný, jo, zase. Vlastně, že ta loď má takový pěkný tvár, si říkám. Jako jo, fakt to není špatný. A tady, že jo, zase je, že je vidět, že se to vlastně rozpláclo. Jo, fakt jako jo, já si myslím, že ta mapa nebyla vůbec špatná. Jako zase, dobrý nápad si myslím. Že jo, ta tématika prostě celkově si myslím, že dobře jako zpracovaný celkem. A... To by bylo asi teda dneska všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, tak určitě můžete hodnotit lajkem či odběrem. Případně můžete udělat další mapu pro mě. Určitě se časem objeví v nějakým tom videjku. Jak jsem na začátku říkal, e-mail minikl66@email.cz. A já se teda s vámi loučím, uvidíme se v dalších videích a zatím čau čau!